milé tanečnice, teď dáme váš oblíbený tanec, který je tak trošičku do flamenka. No name, no face. Takže taneček začíná tak, že jdeme jakoby odzadu, přibližujeme se na zrcadlo. Já pozdravím. Já také. Ano. Pak už se postavíme na své pozice a začínáme. Velbloub. Ještě jeden a otočka. To opakujeme ještě jednou. Potom je takový prvek, takový vyloženě flamenkový, že uděláme hop a hop. Super. A ještě pokrčíme nožky, aby nám ty bobky šly pěkně takhle do strany a krásný velbloub. A hlavní gro toho tance je, že si uděláme takové vláčné ruce, vláčné boky a jdeme jednou, po druhé, pak jdeme ručka, ručka a otočka uděláme celou, ale my v tom tanci potom budeme dělat jenom půlku a jsme trošku otočené i na vás. No a to je, myslím, všechno z těch prvků. Potom jdeme do toho kruhu, ale to už uděláte podle nás, takže konec. A teď si tento tanec dáme s hudbou.